Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na vernisáži výstavy Martina Kámena s názvem Nate Truth. Fotograf, kurátor a umělecký ředitel Martin Kámen představuje zcela nový soubor svých děl na současné výstavě s názvem Nate Truth, nebo Nahá pravda. Chtěla bych krátce pohovořit o tvorbě a vývoji autora, který je mi důvěrně znám, a o jeho uměleckých kvalitách jsem pevně přesvědčena. Ve svém fotografickém díle klade silný důraz na výpovědní obsah fotografie, její estetickou i technickou dokonalost. Zrcadlí v ní svůj vyhraněný umělecký a životní postoj. Soustředí se na hledání barokně krásné formy, skrze kterou vyjadřuje také kritiku dnešní společnosti. Charakteristickým znakem jeho tvorby je inscenovaná fotografie, s výrazně excitovanou estetickou formou. V jistém smyslu se nám může naskýtat srovnání s dílem amerického fotografa Davida LaChapelle, který patří bez pochyby k jeho vzoru. Je však až s podivem, že Kámen, který byl tímto či podobným směrem ovlivněn, dosahuje daleko čistších a emocionálně sevřenějších výsledků. Je striktní v tom, že kromě vyladění barev a výřezu eliminuje následné počítačové úpravy. Skutečnou bází práce Martina Kámena je jeho neobyčejný talent a neuvěřitelné profesionální zaujetí, s ním se dokáže soustředit opravdu na jakékoliv téma. Mám za to, že je jedním z našich nejlepších mladých fotografů, ne-li nejlepší. Jeho záběr není pro dané médium typický, přesahuje do malby, literatury, sociologie, tudíž do oboru, na které v tomto kontextu nejsme zvyklí. Ve fotografiích prezentovaných na výstavě Nate Truth přechází Martin Kámen od hledání různých podob krásy k nové formě vyjádření se sociálně politickým obsahem. Dospívá ke zvláštnímu propojení demograficko-sociologické studie a toskánijovské provokace. Jeho aktuální letristické postupy vnáší do fotografií další obsahovou rovinu. Nepřísluší mi, aby hodnotila jakékoliv morality. Samozřejmě, že se závěry práce Martina Kámena jako každý demokraticky smýšlející člověk souhlasí. Z mého pohledu je však zásadní jeho kvalita umělecká a tu jako vždy naplnil vrchovatě. Takže tímto já děkuji Martinu Kámenovi a zároveň mu gratuluji k novému cyklu děl. Nezbývá, než vám poděkovat, že jste všichni přišli, dámy a pánové, přátelé. Určitě musím poděkovat vlastně aktérům na těch fotografiích, protože to asi není úplně ta nejlepší role se vyskytovat na mých fotografiích. Speciálně teda tady herci Vladimíru Markovi, který tady teda bohužel nemůže být, protože má každý večer představení. A na závěr snad jenom, protože samozřejmě ty texty nejsou asi vždycky úplně čitelný, anebo jsou třeba vzhůru nohama, tak jsem vám tady vytisknul vlastně ty texty, tak si z toho můžete udělat takový malej literární katalog a zjistit třeba, co některé zkratky, které běžně používáme, znamenají. Já vám děkuju moc a přeji vám hezký večer. Ale prostě mě zajímají jako nezávislý zdroje informací. Takže když někdo, nevím, v médiích řeknou, že stalo se tohle a tohle a nikdo jiný už se k tomu nevyjádří a pak si myslí zarysle, že to vůbec nebyla pravda, tak mě to zajímá, že to chci vidět tady a teď. Dá se to zjistit, jenom jsou lidi díky médiím, televizi, že jo, líní a takzvaně sežerou to, co jim jako je naservírováno. Každý jiné, že?
Ale to je to, co jsem chtěl říct.